Ty vole, Vy jste to stočili, kámo. mně se to tak super. strašně seká, ale jakože fakt... Já to doletím. Mě by se to taky sekalo tím Martinovým landem. S Martinovým landem. Naštěstí následuju Pavla, tak... Fakt nás Dobrý. nemám. Jak Kluci, následuješ? fakt nás nemám rád. Jak na... What the fuck? Následuju, kámo. Jak zásleduješ? Nikdy bych tohle se o tebe neřekl, ale... No, Adam taky ne. Hej, ne, na tohle nebudu reagovat, absolutně ne, vůbec. Hashtag nebudu Jděte reagovat. do prdele. Tak nebudu reagovat. Já jsem byl jenom 1 minutu pryč. A už se něco děje. Kámo, tyjo, lucky. Kámo, hoši, co se tam děje? Dobré, hele, Martin bude zát to, že prej jsme ho opustili. No jako popustil jsem mě, to je pravda. Ne. My jsme neviděli totiž vizi v tom landingu. Martin nás nechal jít prostě. Ne, vy jste mě opustil. Martin Martin, ty jsi sám někde. Super, Pavle, to si... Hej, ale ještě... Hej, vidíš, jak... Kdybyste taky hned nechcípli v tom městě, já vám říkám, jsou tam jenom co udělat, když chcípnete. Kámo, ty a tu jas. Jump. Mini yes, ty jsi neukázal ani jednoho zabít. Kámo, já jsem tam kouknu. Ty jsi tam neukázal. Protože jste mě nechali. No, ty jsi sám nechal sám sebe. Ne, vy jste mě nechali, vy jste se odpojili a nechali jste mě, šli jste s Fuck you týmovým mean lídrem. by odpoj, já jsem tam Já to spectatoval. nemůžu, já jsem byl s Pavlem, já to nemůžu. A proč jsi byl s Pavlem, proč jsi nebyl se mnou? Protože jsem nevnímal. A proč jsi nevnímal? Kvůli tobě jsme umřeli. Já nevidím, já bych odjel prostě do hajzlu. Já nikoho neviděl za celou dobu. Hej, jdem. Tak Martin, vzít ty, ať nás když tak zabiješ. To už toho zmrda nevidím. Ne, tam toho moc neodří. Kámo, jo, konečně. Dobrý. Já jsem si řekl, že nebudu. Aha, no tak jo, no. To jdem. Ne, kámo, No to je počkej, kámo. počkej, Tak jste mě nechali? Ne. já jsem se zabil do to auto. Martine, běž do toho smoku. Prostě kloubů. To je? Kámo, mám triple energy check, ale žádné zbraně, ty fucking Jo, to hodil Kámo, jsem ta- tam. Vyhoň si. Já? To je zvláštní, chcete to? Ne, asi já. Já. Chcete to? Jo, mega, jo, já. No cože? Jo, mega, Pavle? Kámo, já si jdu, fucking. No. A jdeme, co děláš v mém baráku? Fucking co? Ej, vy jste úplný kreténi. Já myslím, že ještě mu tam budu jako současně, ale nebo. What the fuck? Ty vole. Hej, já se fakt umřu tady. Ne. Adame? No prdele, já se z toho posteru tady z této mapy. Ne! Dobrý, já už jsem myslel, že se mi to převrátil. Ale já se stejně musím... Hele, dáme bod. A dáme To musíme stihnout. Kámo, to je běhá yeah, boy. a jen tak prostě týpce. Nice. Já nechci Můj jít na zón. outline knock, tyjo, Já jsem si ho dal na Co? 20%. Ty jsem řekl, to jsem rád. Jo, dobrý, já jsem tě slyšel, že jsi rád, ale bylo to sarkastické. Jo, tak hlavně, že mi lžeš, víš, že já jsem si ho slumil. Já jsem si Dělej, slomil a zkusím ty mě, jsi abys nedal na dokázal hlas. svýho slova. Ne, tak jo. Takhle to bude víc týmu. Erango, let's go. Hoši, tady to vyhrajeme. Jak Erango? Ale jdeme, My už jdeme hrajeme na Erango stovku. jako 2krát nebo 3krát. Kam jdeme, na hoši? 100 stovku a Dropujeme. vyhrajeme. Na 100 snůvku jdeme a vyhrajeme to.
Kamže? Novka. Kámo, tam bude tady, tolik lidí. jak Tam to- bude tolik Teď lidí, ti jsme říkám. sem letěli třeba minule, tam nic Martine, ty není. vždycky chceš jít na military base. Ale tam No, bude na teď moc postavku. lidí, to bude moc. Ne, ticho. Ty jsi chtěl tam co chce jít, tak my. Ticho! Jako kdyby jsme mu někdy vyhověli, viď? Jak poslední 3 hry říká, že chce do Army Base a my mu to říkáme, že ne. Jo, Od přesně, domu. musíš jet před zelený. Po té Furt po téhle silnici. silnice, přesně. Jo. Jo, ale Nice. odpovědnej, co, šapere? Jo, no, je to velká zodpovědnost. A hlavně, i kdyby nás zabil... Kámo, a Kdyby- jako ještě si stěžujte, vole. vy si Já tady nestěžuju, budete- reálně Teď se Martin. nestěžujem. Jen jsem chtěl říct, že i kdyby nás teď odstřelili nezávisle na tvých fyzických schopnostech, tak to bude tvoje vina. Protože to shodíme na tebe, že jsi jel blbě. To jsem neřekl, jo. To je... Já tebe hodil Martina Adam, vědomí, jo, že to mimochodem jsem Adam, jo? neřekl. To řekl To je- jenom to je- Adam, Adam to na je to. zodpověd- Přesně, to je prostě zodpovědnost řidiče a to je něco, jak vždycky reaguje Martin. Kámo, něco tak steká. To byl dobrý lak, Já kamaráde. Já to vidím. To vyměním, Jsem zastav a škůdeš. vyměníme řidiče. Ne, to je dobrý. Tlak. Ale přitom kluci fakt se nic jako nestalo, víš co, Hej, jakože tak to jenom prostě... stalo s obrazovkou. Já to vidím, Good já luck, to někdo vidím. tě hacknul. Good Já luck, mám- někdo ti Já hacknul. mám prostě... Já to mám duhový. Na Adame, já to dávej vidím. pozor na tvůj historie, když by ti hacknul. Přesně, dávej bacha, teď... Děj jsem ho. Kde je ten bílej tečky? Já ho vidím hovno! Chtěl jsem říct, že jsi legenda pomalu. Plný O, obrázek, emo pojď. kočku v holkách, že jo? Wow. Mega, emo kočko. Kočkolky. Takže to je můj barák. Doslabil jsem tu Já jsem první. doslal v druhém baráku. Shut the hell up. A ještě nadává na To kamarád. se mnou vidíte to? mluvíš. Jo, Jo, seš jo. hodně jinde, běž do hajzlu. Komu fakt. si myslíš, že tu paseš krávy? What the Hej, co se mi tu promenáduješ, fakt běž, já to myslím smrtelně vážně. Do prdele. Kam oni To vyhodí jsem to jsem neřekl, ale běž si oni posvět, vyhodí řeknu ten kenemákům. můj barák. Oni doslova vyhodí kenemákům. OK, já jdu do jiného baráku. Byliš, Nechoď. Nechoď. Jdu, Jak jako kvůli tobě jsem Hej, mrtvý. vy jste- Hej, nestřílej do mě! To jsem nebyl já, to je nějaký enemák, vole. Doslal to byl ty, nikdo To jiný jsem tu není nebyl a já. nikdo jiný by do mě Je tady s náma nestřel. celý enemácký tým. Ani enema. Není. Je tady s náma enemácký tým. Teba si zabil. On si hodí pod sebe dejt, aby dokázali, jako kdyby ho Na zabili střeše, enemáci. ty kreténe. Kam, proč furt spectatím neto? Jsme si souzeni. Ne, ty čurák! Ty vole, ty jsi tam tak naběh. O, Martine, pojď se krknout, kde seš? Pojď jim. Tady. Počkej, já si jdu, já piju, jo? Já piju. Doslova je tady enemák. Já piju. Počkej, já piju, já popuju. Já popuju. Pojď se schovat do baráčku se mnou, ne? Já nemůžu. Dělej, čekej na On tebe to nemá otevřený ty. dveře. Jo, tě tam čekaj na... Otevřený dveře mají nad. Jsi jak Pavel. Si piš? Cože? Já Jsi nevidím viděl poznat. mě? Já jsem slyšel můj jméno. Jo, no ty zmrde, co jsi to řekl? Co si mě tady fucking mluvíš dozad? Nemůžeme vás nějak Víš, to za- vyvážnout? Dozad. No, Danča, ona je taky rovna. Kámo, mě Však baví to ta toho byl, pasta ne? prostě. Jak Jo, dostal jo. Pája vy to vyhlásil Danču. Prostě jen oni tam stojí a Pavel prostě jinou Někdo staje. střílí na mě, někdo střílel na mě. Já jsem právě chtěl říct, kdo to střílel. Tady A nahoře, kde je Pavel? nahoře. Hele, Karka. Jako tady v té bytovce? Jo. Medkit jsem, kdyby někdo chtěl, tak jsem... To Kam jsem nejdu, tak? ale hoši. Já tam běžím za váma, já už jsem na lutě. Ty vole, what the fuck was that? Ty vole. To bylo... Já jdu tam, jak se Do střílel. prdele, běžte.
Kde je Pavel? Tamhle je Pavel. Jsem dead. Oši. Já nevidím, odkud se střílí. Já nechápu, jak to šlo. Vždyť jsem do něj No vyslal to. doslova celý zásobník. On tak ještě poslední gameu. Jo, jasně, ty vole, ty hajzla. Nemůžeme končit na to. Vypadni už. Vypadni už. Kámo, WTF, pájo, jaký vypadni už. You get the fuck out here. Ne, začali jsme výhrou, skončíme výhrou. Přesně tak, děkuju, šafr. Kámo, jestli Martin dneska nejdeš Nepůjdu na hokej, nepůjdu na hokej, dokud nedáme win, nepůjdu na hokej, Fakt? dokud nedáme Fakt Tak jo, jo, OK, tak jo. tyhle. 2,000 years later. Říkal jsi, že dokud nevyhrajeme, tak nepřestaneme hrát. Já musím tam jít, já jsem jim to slíbil. Navíc já pak na to maškarní. A nám se taky něco slíbalo, no? Ty vole, ale já jsem se fakt snažil. Jsou tam dva. Adame. Prosím, ne. Jej, jsou tam 3, dělej, zabě, hledím autem. Děkuju ti, jo. Já už nemám náboje. Ty vole, první věc, co To je jsem rašně, Adame, rašně, jsou v tom smoku. Vem shotgunu a rašně. Raxu kablet. Dělej. Ty Kámo, vole, to byl to byl aim, to je legenda. Tak Martine, škoda, no, dám si. Ne, hoši, já musím jít. A co Dáme ten další. slib? Ty jsi sliboval? Já musím jít, hoši. Tak jo. Jo. If you love me, let me go.